Dneska tady máme takový netradiční video, takový netradiční vstup. Divný, že nic nemám v ruce, že nic nezvedám, ani nic zvedat nebudu. Už jsem prakticky dneska rozvedal. Co bych vám chtěl říct tady tím videem? Chtěl bych mluvit o nějaké motivaci a o nějakém tom začátku, nebo o takové té píli a jak to vlastně všechno vzniklo, jak se to zrodilo. Ani v podstatě nemám nějaký extra důvod, proč tady tohle nahrávám, nebo nějaký drobný důvody by tam byly, ale myslím si, že bude dobrý, když se o tom pobavíme. Takže jsme v Přerově, tohle je moje rodné město, moje posilka, ve které jsem se v podstatě připravoval na své nějaký první závody, to bylo nějaký první mezinárodní závod, nebo první mistrovství Evropy, první mistrovství světa. A chtěl bych říct, že tady tu posilku v podstatě celou jsem si vybavil sám, samozřejmě s tím pomáhal taťka, pomáhal mi s tím brácha, ale co se týče jako financí, tak jsem to všechno zaplatil toho sám. Proč to tady říkám? Ne, abych machroval, ale už tím se dostáváme vlastně do té motivace, že v nějakých těch 20 letech, nebo 21 letech, kdy jsem to tady začal vybavovat, takže vidíte, že už je to docela dlouho, tak všichni si kupovali takový ty Audiny za 80, za 100 tisíc a byli strašně velcí frajeři. A já, protože jsem měl, nebo mám ty hodnoty úplně někde jinde, než nějaký materiální, tak jsem prostě se chtěl zlepšovat, chtěl jsem být dobrý a chtěl jsem vyhrávat. A nebylo tady nic takového. Já, když jsem šel do posilovny, tak mě vyhodili za to, že jsem cvičil mrtvej tah, jsem s tím dělal bordel, tak jsem si musel něco zkrátka vybavit sám, takže jsem na ty peníze, které jsem vlastně vydělával z toho svého platu, která byl hrozný, tak jsem investoval tady do toho a kupoval jsem kotouče, kupoval jsem osy, kupoval jsem různé vybavení a tady jsem se vlastně připravoval na své první mistrovství světa, který jsem vyhrál. Bylo to v juniorské kategorii, teda ještě tehdy do 100 kilo. Nějaká konkurence tam byla, takže to bylo fajn. Povedlo se mi tam udělat i nějaký pseudosvětový rekord na mrtvej tah. Ale o tom to není, je to o tom v podstatě, že mi píšete, že nemáte možnost si zatrénovat, nebo že prostě nemáte to vybavení a v podstatě brečíte a nehledáte ten způsob, jak to dokázat, protože pokud to opravdu chcete, tak to vybavení si koupíte, nebo svaříte, nebo vám to svaří, někdo udělá. Já tady mám spoustu kotoučů, které jsou prostě svařeny, tam klidně, když zabereš ty rozlomené dvacítky. Naštěstí se mi je povedlo rozlomit obě dvě stejně. takže se daj pěkně naložit na činku a není tam rozdíl až takovej. Jo, takže dneska jsem s nima třeba cvičil. Jo, dneska jsem s nima třeba cvičil, benchoval jsem s nima a bylo to dobrý, bylo to v pohodě, takže to je taková jako moje odpověď na to, že něco nejde. Prostě zkrátka najděte si tu cestu a jděte za tím. No. Takže tady jsem se připravoval nějaký 2 roky a musím říct, že to byly jedny z nejlepších tréninků, které jsme tady odjeli. Povedlo se tady zatáhnout třeba 340 kg, dřepnout 320 kg, tehdy ještě v nějakým dresu, nebo jestli tomu dá říkat dres, nějakou hadru, co jsme měli na sobě. A bylo to super, že tady byla i ta parta těch lidí, že tady kluci jezdili za mnou na tréninky a že jsme to drtili, když bylo třeba pěkně, jak jsme vytáhli věci ven a cvičili jsme venku. Teďka mi říká, že si pamatuju, jak jsem tady na hřišti dřepoval 240 kg, to je prostě normálně škvárový hřiště, na tom jsme dělali dřepy, takže nevymlouvali jsme se na nějaký podmínky, nehledali jsme posilovnu, kde je monolift a tak dál, prostě jsme jenom tvrdě dřeli a teď se to nějakým způsobem vrací, nebo už se to vrací nějakou dobu, ale je to tak, takže spousta lidí mi teďka říká, že mám sponzory, že nemusím chodit do práce, že to mám lehký, že mi každý všechno dává, jo, ale věřte tomu nebo ne, ta cesta k tomu je strašně dlouhá, nebo byla strašně dlouhá a teď už je to lepší, ale rozhodně si nežiju jak prase v žitě. No, takže takhle. A když můžu, tak si tady zacvičím strašně rád a dal bych, nevím co, abych takovouhle posilovnu měl doma v Praze pod svým bytem a mohl si tam jít zacvičit, anebo si tam jenom třeba vyčistit hlavu, protože tady tohle místo má úžasnou atmosféru a ať se podíváte doleva nebo doprava, tak každý to vybavení, co tady je, nebo i to zrcadlo, nebo každá blbost, tak má nějaký svůj příběh, kde jsme to sehnali, jak jsme to instalovali, jak jsme to věšeli, co jsme u toho rozbili, jo, kdo u toho byl a tak dále. Takže je to super a člověk si toho pak strašně váží a věřte tomu, že když mu prdne ten kotouč, ta dvacítka, tak je pak na sebe docela nasraný. Jo.
když samozřejmě o peníze nejde v podstatě, koupíte novou dvacítku, ale tady ta dvacítka má prostě nějakou historii a povedlo se mi na ní dát pár osobních rekordů, takže já jsem tady na tom místě strašně rád a myslím si, že to dokazuje takovou tu myšlenku, že jako v těch nejtvrdších podmínkách se rodí šampioni. Jo, tady není topení žádný, tohle byla stará kolárka, která byla pochcaná, doufám, že ne i posraná, bylo tady spoustu šrotu, jo, pamatuju si, jak jsme to vyklízeli, byl to hnus, takže teďka tady vznikla taková posilovna, kde teda prach a špína jako je na denním pořádku, ale je to taková ta správná špína, jo, takže to... Tady se mi prostě cvičí strašně dobře a nepotřebuju ani nějaký super nobl podmínky. Jsem samozřejmě rád, když třeba můžu si zacvičit v Klánovicích, kde mi to Denis umožňuje. Denis, já tě zdravím, jestli se na to díváš, jestli se na to budeš dívat, asi ne teda, ale tak pozdravíme tě. Takže to je samozřejmě už jako potom taková přidaná hodnota a dneska ty lidi mám pocit, že si toho vůbec neváží. Že oni přijdou do těch Klánovic například nebo do jiné posilovny, kde to vybavení je krásný, skalibrovaný kotouče, tisíce různých os a oni prostě si toho neváží a přískají s tím, takže bych chtěl prostě tak na vás apelovat, aby jste si vážili toho, co máte a cvičili prostě a zdokonalovali se a hledali nějakou tu cestu. No. Jde to i z nějakých těch slabších podmínek, jde to i v menších městech, nemusíte se vymlouvat, že nejste v Praze nebo v Brně, já tam taky nebyl. Dneska už ten fitness boom nebo ten silový boom je v každém městě v republice a máte možnosti prostě, které já jsem třeba tehdy neměl, teď to zní, jak kdyby bylo 65, ale můžete se zlepšovat a můžete makat a co je hlavní, prostě jednoho dne mě můžete porazit. Za to já budu strašně rád. Takže to je takovej můj krátkej vstup. Doufám, že si to někdo vezme k srdci a bude třeba makat. Asi věřím, že pro 70% lidí je to úplně zbytečný, co jsem tady říkal, ale aspoň těch 30%, když si z toho něco vezme, tak budu rád. Tak, jdeme házet s nějakýma věcma. Se mnou, s Valdou a se psama a takovýma těma srandama, takže mějte se a čus!